Taky Carlos, že ono teda těžký soudit, protože ten zápas byl docela rychlej, že dostal KO hned v prvním kole. Ale Carlos normálně vždycky fightil na zemi. Jeho styl byl takový, že dostat soupeře na zem a pak tam se s ním nějak porval. Teď vlastně se mu to ani nepodařilo. Mm. Čím si myslíte, že to bylo? No, vím to úplně přesně. Já jsem byl u té části, kde teda dostal ten rozhodující úder klece, ale pak jsem se to pouštěl v televizi a řekl mi to hned Attila v šatně. On vlastně ten zápas začal první vémol a udeřil Attilu, ale Attila mu vrátil takovou dýni, vlastně z toho měl podle mě to oko. Takže to zase všechna čest Carlosovi, že ještě neležel, protože dostal takový granát, že normálně by byl frajer už vypnutý. Ale Attila říkal, já jsem věděl, že od první rány ho mám chytěného. Ale nechtěl jsem se vyplašit, protože abych mě pak nějak nechytil. Takže viděl, že zahulil, že se mu rozjeli nohy a teď samozřejmě čekal. Přišla druhá výměna, zase mu ji dal, takže to nebylo, jak říkal Carlos, jedna rána. Byly to fakt 4 údery a myslím si, že 3 byly knockoutový, že to zase klobouk dolů před Carlosem. No a teď samozřejmě ten Attila vyčkával a mohli jste si všimnout třeba proti tomu Cvajkrovi, že teď měl extrémní pohyb. Fakt přesně jak v Rocky 3, jak tancoval, jak zubnul a teď najednou Attila, že ho tam tancoval. A ten Carlos pak si myslím, že v tom zoufalství, když udělal Attila tu otočku, což bylo pro Carlose štěstí, že ho netrefil, protože tou nohou má takovou ránu, že to už by bylo taky o to, tak ho chtěl chytit. Ale podle mě už neměl tu sílu, jakou mívá vždycky, protože byl prostě otřesený. Myslím si, že byl otřesený v hlavě, dostal strašnou ránu, teď i psychicky najednou, co to je, to ty jiný nemají. Až teda šel do té čtvrté výměny a tam už to bylo trefený, že jo, a takže ani nemusel jít Attila na zem a vlastně rozhodčí Pavel to už okamžitě zaleh, protože to bylo, tam to bylo jasné. To bylo vymalovaný, no. A myslím si, že Carlos, nechci mluvit za ní, ani se nepasuju do role nějakého odborníka MMA, ale myslím si, že by se měl soustředit na tu 84 váhu, protože v tom je absolutní špička. Navíc on jak dělal fitness nebo kulturistik, umí výborně zubnout, takže on na ty 84 může chodit a bude mít 96 kg druhý den, jak umí přibrat. Jenže Attila je velká 93, je o 8 cm vyšší, prostě jde do zápasu a má třeba 100 kg a Carlos nemá 120, takže on s těma 84 hází, bije je, ale myslím si, že ty 93, jako je Procházka, Vek a tak dále, že je to na ně velký a samozřejmě tím, jak je menší, tak to rozpětí těch rukou je prostě strašný handicap. Sice třeba Mike Tyson byl malý a chodil těžký váhy, má 180 cm, ale ten byl ve stand-upu úplně jiný. Carlos tyhle 93 musí dostat na zem a to se určitě dělá hůř s Vegem, s Procházkou, než třeba s Kinslem a tak dále. No, to...